o Krokovi a jeho dcerách. Praotec Čech vládl Čechům spravedlivě a ti ho milovali. Přišel však čas, kdy se hodně naplnili. Smrt milovaného vůdce oplakali všichni, ale bylo třeba nejen truchlit, ale také určit nástupce zemřelého, který by Čechům vládl. Nástupcem otce Čecha by se měl stát Lech. Byl vždy v jeho blízkosti a to, že jsme v nové zemi, je i jeho zásluha. Je to moudrý muž. Nemáme jiné volby, promluv, Lechu. Cítím se velmi pozdě vaší důvěrou, ale přijmout váš návrh nemohu. Proč? Můj rod nechce v této zemi žít. Má nás snad za nepřátelé? Nemá, my žijeme ze všemi v míru. Bratře Lechu, zde je dost místa pro všechny. Můžeme tu spokojně chýt. Tak jednoduché to není. Shledali jsme, že je ten nedostatek pastýřů pro naše stáda. Zanedlouho by nám to bylo těsno. Musíme myslet na budoucnost. Už se vrátili z Vědové, které se před časem vyslal. Ano, vrátili. Na severu objevili širé plány, které se táhnou až k moři. Tam je dost místa pro můj let. Kdo ale potom nahradí otce Čecha? Myslím, že byste měli povolat otce Kroka. Je to muž vážený a je proslulý svou poctivostí a spravedlností. Sídlí však na hradě Krokově a to není dobré místo pro vládce. Nedávno přesídlil, vystavil sídlo na břehu řeky Vltavy, tam žije společně se svými třemi dcerami. To místo se nazývá Budeč. Vyšleme za ním poselstvo, snad naše volbu přijal. Poslové se vrátili se zprávou, že Krok volbu přijal. Před mohelou, kde byl pozben praotec Čech, se pak konal slavnostní obřad. Krok převzal čapku zemřelého vládce a také jeho vladařskou vůl. Za jásotu zhromážděných lidí se Krok stal vládcem všech Čechů. Jeho hrad Budeč byl rázem proslulým místem. Sídlo tam Laraš a jeho tři dcery, Kazi, Teta a Libuše. Krok se s nimi často scházel a svěroval se jim se svými trápeními. Proč jsi tak zamračený, otče? Padala mě únava, neboť jsem ten smysl rozsoudil velký spor. My všichni věříme, že jsi ho rozsoudil spravedlivě. My tě pro tvou spravedlnost milujeme. Jsi ho hodnám, dcera, to jistě víš, že na světě nejčel bez nepřátel a proto koho soudím, to platí dvojnásobně a vždycky jedna strana nespokojená. Rozhodování sporu je ta nejtěžší práce. Abychom se mohli rozhodnout spravedlivě, odcházím do posvátného háje, ten velký rozhodnívám a v duchu rozhodnovám se boji. Jejich vnitnutí mi pomáhá rozhodnout se spravedlivě. A jaký spor si soudil dnes? Soudil jsem muže, který způsobil smrt svého domu. Ať jsou mu Bože milostivý. Ale potrzel mu se spravedlnost lidská. A jak si spor rozhodl? Muž po dva roky bude zapřáhnout za pluh vedle vola, to bude dobrým poučením. Řekněte vy, jak se stará vede. Libuši, mohla začít nechat tam mladíkovi zrodu stadicu. To není pravda, teta si vymýšlí. Podívejte, vždyť zás červenala. Přestaňte s tím škarlením, jste mladé a mladé, co se vám líbí, to je v pořádku, ale mějte na paměti, že jste dcery vojvody. Na světě jsou důležitější věci než mládenci. Ty máš radši kouzla a čáry, teto. Že se Bohu nebojíš, dobře víš, že se svými bylinami a kouzly mnoha nemocným zdraví navrátila. Říká se, že neodmítneš jediného poutníka, mezi nimi však těžko nalezne ženicha. Ani ho nehledám, pro mě je důležitější pomáhat lidem. Přestaňte s tím hašterením, já vím dobře, co dokážete. Ještě neodcházejte, chci vám říct o hrozném snu, který jsem měla v nosci. Já vím, že mám dar vidět do budoucnosti a přem se tvého snu děsím. Viděla jsem, jak náš hrad Budeč byl napaden hady. Ze všech stran se ozýval příšerný sigl. Lidé prchali k řece, tam se však všichni zastavili a potom naskákali do řeky. Vylezli na vysokou skálu a byli v bezpečí. Náhle udeřil blesk do stromu a rozlomil ho tak, jako střecha domů. Zjelení Bohu jasné, musíme opustit Budeš, ty hádi znamená nepřátelé, kteří by nás Budeče vyhnali. Je třeba nalézt skálu nad řekou. Naši lidé to místo najdou. Neotálej otče, jinak se stane neštěstí. Vojvoda Krok co nejrychleji svolal ozbrojené muže. Hej, družino, dejte se proti proudu řeky a hledejte vysokou skálu, kterou omývá řeka.
Družina silných mužů spolu s vojvodou Krokem a Nemuší putovala proti proudu řeky, dokud se před nimi neobjevila strmá skála. A co voda tam nahoře, bez vody opevněně nižší? Sen mi pověděl, že nedaleko skály je vydatný pramen. Tam na skále a malé jezero. Najděte to místo a nazvěte ho Jezerka. Hrad by poslala až za pramena, tak také potřebujeme vodu, abychom mohli poslat ohrady pro dobytek. Přijdou chvíle šťastné i nešťastné, ale jako tato skála zde stojí od nepaměti. Bude zde stát i hrad, bude blízký srdci českého lidu, nazvěte tento hrad Vyšehradem. Na skále země dlouho vyrostl hrad, jen za války poskytoval útočiště všem obráncům, lidem z okolí. Byl to hrad proslulý a vládcové okolních zemí věděli, že když zaútočí, narazí v Čechách na odpor, ono